Nenatáče. Proto nechci ne, to se mi poskládá, jak mají se tam vyskody. A pak když jsem si vás přiměte, když se toho vzpomínat, že to si tam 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 vzpomínat, že jo, tak ono. Tak vaše pí, moje na kapole. Je čas evakuovat. Nelej, pojď mi půlko. To se vypadalo pro Boha. Nic. Nečekaj. Tak,